to rozmrznul. Ale já jsem hrál hokej, taky tu tam taky zblazím, tyjo. Hrál si hokej, jo? A no. Už si s tím ceknul? Jo. Takže jako profi kariéru si nezačal, jo? To si, jako rekreačně hral... si hrál, nebo? Ne, do 21 jsem hrál na Spartě, jo. Jo? No, kouko jsem byl v repre, mladistý. Ve 14 letech přijel za mnou agent z Montrealu Canadiens a řekl, že jsem třetí nejlepší, jakoby, jestli chci být první před základní školu. No. Tak jako. Můžu říct, že kdyby přijel v 18, jak to možná bylo lepší, tak rád to se mnou zamávalo. A ne, tak já jsem v 17 měl těžkou nemocí, já jsem měl meningitidu. Aha. A já jsem měl ročníkový draft a před tím draftem jsem onemocněl, takže jsem nakazil půlku z party a já jsem ležel v klinické smrti na Bulovce. Cože? Tak to je docela horor. No, ochrnula mi ruka, noha. Rekonvalescence rok. Zakázali mi hrát hokej. Psychicky na tom jsem byl úplně na dně. A co tě vůbec teda zaválo jako do kuchyně? Tak já jsem se tím vyučil. Jsem to jo,